Zrovna mi přišla zásilka z armylepelent.cz. Kluci mají trošku upravený složení repelentu, mělo by líp držet na oděvech. Zároveň tak tohle upravené složení tak v základu už má koncentraci 1% a potom mají ještě jeden, který je extra silný a ten má 2,1%. A jinak mají nový balení, který se jmenuje Magnum a je to takhle obří litrový balení repelentu. Jinak co se týče tohle repelentu, tak je to takový trošku netradiční repelent a krátce bych si o něm chtěl něco říct. Tenhle repelent tak na rozdíl od ostatních repelentů tak vyloženě ten hmyz neodpozuje, není moc cítit, ale rovnou je vlastně zabíjí. Funguje hodně na klíšťata, já ho doma používám na mravence, můžete s tím naimpregnovat třeba i psa. Tenhle repelent funguje tak, že když si s ním něco nebo někoho naimpregnujete, tak potom, když po něm leze třeba nějaký ten klíšťák nebo něco takového, tak ho to jakoby rovnou zabije. Ta látka prostě, jakmile začne potom působit, tak to klíště rovnou chcípne. Určitě bych od toho neočekával, že to je klasický repelent, jako znáte, který prostě komáry kolem vás bude odpuzovat. Každopádně za mě to je super věc, která podle mě stojí za vyzkoušení. Určitě bych šel rovnou do nějakého brutálně silného, do té brutálně silné varianty a potom na druhou stranu třeba na postřik v domácnosti proti mravencům, komárům a tak dále, tak je fajn vzít si velký balení, protože člověk toho spotřebuje víc. Je fajn, že to nijak nesmrdí, takže i když s tím naimpregnujete třeba právě závěsy proti komárům v létě, takže vám to potom, vás to potom neruší nějaký pak z toho. Kdybyste chtěli vyzkoušet, tak platí slevový kód ARMY2022 a dostanete na vlastně celý sortiment 13% slevu.